Vítejte v této výjimečné epizodě našeho podcastu. Dnes se podíváme na příběh, který spojuje lidskou odvahu, vytrvalost a neuvěřitelnou sílu vůle. Je to příběh havárie letu 571 urugvajského letectva v Andách a dramatického přežití těch, kdo se ocitli v těch nejextrémnějších podmínkách. Microvision uvádí Přežití v Andách, příběh letu 571. Let 571 urugvajského letectva měl původně odvést členy amatérského rugbyového týmu Old Christian Club z Montevidea v Uruguayi na zápas do Santiago de Chile proti anglickému týmu Old Boys Club. Prezident klubu, Daniel Juan, si pronajal turbovrtulový letoun Fairchild od urugvajského letectva pro tuto cestu. Na palubě tohoto letounu bylo celkem 40 cestujících a 5 členů posádky. Kapitán, plukovník Julio César Ferradas, byl zkušeným veteránem s více než 5000 hodinami letového času. Druhým pilotem byl podplukovník Lagurara. Kromě členů rugbyového týmu byli na palubě přítomni někteří další přátelé a rodinní příslušníci. Před odletem dokonce jedno sedadlo zakoupila Graziela Mariani, aby mohla dorazit na svatbu své nejstarší dcery. Letadlo mělo odstartovat 12. října 1972 z mezinárodního letiště Carrasco, ale bouře nad Andami donutila posádku k přistání v Mendoze, v Argentíně. Z Mendozy bylo nutné letět přes vysoké hory na západ směrem k Santiago, což vyžadovalo nadmořskou výšku kolem 25 000 až 26 000 stop. To bylo velmi blízko maximálnímu operačnímu stropu letounu, který činil 28 000 stop. Místo toho bylo obvyklé, že tento typ letadla letěl delší cestu, která zahrnovala přistání v Malarkije v Argentíně, odtud přelet přes Planchón Pass do Chile a nakonec sestup na letiště v Santiago. Na osudový den, 13. října, bylo počasí nad horami stále nepříznivé, ale očekávaly se změny. Letadlo nakonec vzlétlo večer z Mendozy směrem k radiomajáku Malarkije na letové hladině 18 000 stop. Pilot informoval letiště o své pozici a plánoval dosáhnout Planchón Pass. Toto místo bylo klíčovým bodem předávání letového provozu z argentinského na chilský vzdušný prostor. Po překonání Ant, jižně od Curicó, mělo letadlo zahájit sestup směrem na letiště Pudahel v Santiago. Kapitán Ferradas měl za sebou již mnoho přeletů přes Andy, ale tentokrát letadlo ovládal druhý pilot Lagurara, který se zaškoloval. Letadlo, již mělo za sebou 4 roky provozu, bylo mezi piloty známé jako olověné saně, což byla přezdívka, kterou mu dali někteří z nich. Během tohoto letu byly hory zahaleny hustými mraky a piloti neměli možnost vizuálně určit svou polohu. Museli se tedy plně spolehnout na své palubní přístroje a rádiovou navigaci. Druhý pilot použil přístroj k měření vzdálenosti do dalšího rádiového majáku v Curicó, avšak aby se dostali do svého cíle, museli ještě urazit až 70 kilometrů. Nejkritičtější okamžik přišel, když druhý pilot kontaktoval řídícího letového provozu a oznámil, že očekává minutu zpoždění, než bylo původně plánováno. Tato zpráva přišla dříve, než by měla, a dispečer povolil sestup v domnění, že jsou nad rádiovým majákem dle plánu trasy. Chybou pilota se však letoun odchýlil i od kurzu, když začaly silné turbulence, které třásly celým strojem. Na palubě se cestující nejprve snažili situaci zlehčit vtipem, ale brzy si uvědomili, že se letadlo nachází velmi blízko hory. Druhý pilot se snažil získat na výšce, ale letadlo několikrát zavadilo o horský masív. Nakonec došlo k zásadnímu nárazu, při němž byla ztracena zadní část letadla. Následovala další srážka, při níž bylo odtrženo levé křídlo. Přední část letadla pak sjela po strmém svahu ledovce až do sněhové závěje. Tuto hrůznou nehodu nepřežil pilot Ferradas a několik dalších cestujících. C
Situace se stala kritickou a přeživší museli nalézt sílu a odhodlání žít. Ztracení uprostřed argentinských And pro ně bylo obrovskou výzvou s minimálním množstvím potravin, a to 8 čokoládovými tyčinkami, plechovkou mušlí, 3 malými sklenicemi marmelády, plechovkou mandlí, několika datlemi, bonbóny, sušenými švestkami a několika lahvemi vína. Postupně se snažili tyto skromné zásoby dělit tak, aby vydrželi co nejdéle. Přesto rychle ubývali, a to navzdory přísnému přídělovému systému. Jídlo na ledovci a v okolí bylo nedostupné, a tak skupina nejprve zkoušela sníst části letadla, jako byla kůže a bavlna uvnitř sedadel. Toto konzumování jim však nedodávalo dostatečné živiny. Situace byla zoufalá, a tak se přeživší ocitli ve stavu, kdy hladovění a smrt byly nevyhnutelné. Nakonec přijali těžké rozhodnutí, pokud někdo zemře, ostatní mohou spotřebovat jeho tělo, aby zůstali naživu. Toto rozhodnutí nebylo přijato lehce, neboť většina zemřelých byli přátelé, spolužáci nebo rodinní příslušníci. Přeživší museli vyvinout neuvěřitelnou odvahu, aby se nakonec rozhodli jíst maso svých mrtvých druhů. Skupina rozhodla, že několik odvážných jedinců se pokusí dojít do civilizace a najít pomoc. Jejich cesta byla extrémně vyčerpávající, ale následně se jim podařilo najít pastora v horském údolí, který jim zprostředkoval záchranu. Nakonec byli zachráněni, když na jejich místo dorazili vrtulníky. Přeživší byli převezeni zpět do civilizace, kde mohli dostat potřebnou lékařskou péči a psychickou podporu po této náročné zkušenosti. Toto dramatické přežití zůstává jedním z nejvýraznějších zaznamenaných příběhů lidské odvahy a touhy po přežití v extrémních podmínkách. Přeživší po havárii letadla v Andách čekali na záchranu celkem 72 dní. Po havárii, která se stala 13. října 1972, byli zachráněni a převezeni do bezpečí až 20. prosince. Jejich příběh se stal jedním z nejslavnějších příkladů lidské vytrvalosti a odhodlání v extrémních situacích. To je pro tuto chvíli vše a u dalších epizod kritických okamžiků opět naslyšenou.